Ahoj přátelé a kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Divize 2. Tak ale hoši, jak jsme to říkali v minulý epizodě, hej kámo, hele oni se tady ukazují nový úkoly kámo, hele, my, jak otvíráme ty nový bezpečný úkryty, tak podle mě to otvírá další vedlejší úkoly. To ti dává jenom ty projekty. Ne, protože když se podíváš teďka na mapu, tak v té lokalitě, určitě. No, v té lokalitě, v té druhé, jak jsme byli, tak tam přibyly další vedlejší mise. Ne. Já je tam mám. Nahoře. No, nahoře. No a to jsme měli čistý, to si pamatuju. Takže podle mě to ještě přidává další, no to je jedno. My teďka budeme řešit tohle z toho. Co je to za otazník? Tam je nějaká akce. Mají tam něco v akci. Jo, ty chceš jít pro ten bodík, tak tam klidně běž zatím, já se na tebe porutnu. A já se teďka rozhodnu. Co dál? Hele, pojedeme to normálně takhle od zhora dolů. To znamená, teďka s Mikem vezmeme ten bodík. Hnedka v zápětí vlastně, já tady ukazuju prstem na monitor a vy vidíte úplný hovno, takže pohoda. Takže prostě tady jako je ten bod. Tady potom hnedka při cestě máme tu hlavní misi, pak zase bod, kontrolní bod, vedlejší misi, bod, hlavní mise, bod a kontrolní bod. A tím bude dneska už vyřešeno. Tak ještě upravím zvuk. A pak bude i bot v kalhotách. To tam bude taky botka. Ty, já jsem připomněl ten jeden vtip o toho Izera, ty vole. Já nevím ani jestli ho mám říkat, protože ona většina lidí už ty vtipy od něj zná. S tou botkou, jak se sadili, že mu vysere na hlavu. To znáš? Znáš ten vtip, nebo ne? Jo, to klasika. Dobře, tak to říká nebo. O. Chce ke zmazet? Tady nějaký plamen mečník, zlatý. Ty vole, koukám. A ještě to je nějaká rušička. Koukám. Samozřejmě se netriggernul. Co je, odkáď? On mi to stříje zezadu. To není, to je pořád ta rušička někde tady. Ty jsi mi zničil. Jeden fialový zmrt. Ty kamo, piče, tak to měli. Kamo, tak ty vole, cože, dělej, schovej se. Hej, já jsem dostal neskutečný nášlech a ty koukám taky. Tak to je vždyť. Já totiž jsem je mezi těma keřema neviděl, vole, kde jsou, ty vole, ten na ono. Nic no. Tohle jsme projeli. Doktora. Nevadí. On jak tam byli mezi těma keřema, já nevěděl, kde jsou všude, ty vole, víš co, takže. Jsem jim vlítl docela solidně do masivní pastičky. Au. Počkej, to je. Zase někde objevíš, já vůbec nevíš, že o to bylo. Čeká, se můžu porovnout tebe, ne? Jestli to jde tady, i když jsi mrtvý. Jo, ty jsi se... Jo, dobrý, tak nic. Nejde, no. Ty už jsi se vlastně nějaký respawnul. To ani nešlo, tady v té dvojce, tady kolikrát ty náhodně spawnutý ty jednotky jsou kolikrát silnější. Hej, je tady ten, vole, námrďák nějaký velký, ty píče. Co to je tady? A to není ani mise, ty vole. Co se to stalo? Co se to děje? Že ty jsi to připnul na hardcore? Jedle. Ej, tak co ona tam šílí s tím kulometem? Je.
tak to ne. Jdu si pro pomstu. Protože ty jsi to přepnul na hardcore. Tyba, tady zase nějaký zmrt. Willem Tell tady je. A máš to zmrde. Ej, třetí světová, ty další. No tady nahoru, tady mám lepší vejhled. To tam je další várka. Stal šitku. Kurva. Ty vole, on se znovu zastavil. Ej, tak vykoukni ty chcankovní demente. A je mrtvej. Ještě tam vidím nějakýho zmerdička. Tamhle vidím. A je po něm. Pretty well done. To, jak se žádnou ty? Prý jen hezký. Jo, dobrý. Jako jo, má pravdu no, Natla, že aspoň expíme, víš co. A ta rušička se tam zase spavnula. Nejlepší. Velmi kvalitní. Já se přiznám, já ještě to, než tam dojdu, tak já si změním dovednosti, protože já jsem zjistil, že tu turetu vůbec nepoužívám. Takže já si místo té turety dám, co já si dám, buď healovacího drona, nebo healovací granát. Healovacího drona nebo healovací granát, to možnosti. Dám si healovací granát. Nebo úl, jak oni tomu říkají. Tak kde je ten zlatý polič? Před chvilkou tady ještě byl. Nevadí ti ten stran toho mikrofonu, mě by to asi stralo. Právě že ne, on je úplně mimo, já mám volné ruce. Ten mikrofon mi právě levituje úplně nad stolem, takže v pohodě. Já se dám také k hubě a je to to. Je to přímo od roudu, takže on ho máš natažený až spoza stolu. A drží. Jo. No to vypadá jako, že tady jde ze zhora, ale prostě mám úplně volný prostor kolem stolu. Nemusím se bát, že do něj drcnu. Prtele. Ono to možná jako blbě vypadá ty kameře, ale jinak to. Je tady prostoru jak blázen. Ale vzhledem tomu, že já nebejvám doma sám, tak já musím mít nastavenou senzitivitu toho mikrofonu blíž k puse. A nemůžu mít prostě mikrofon třeba na stole, jako to máš ty, který snímá jakoby široký, větší pásmo jakoby. Kolem sebe. Tak já mám ten bodík. Já se portnu zpátky a tam odsaď půjdeme k tomu druhému. Počkat, ty jsi to potkal toho zlaťáka? Ne. Já jsem vzal bot a šel jsem do prdele. Dřev on už tady nebyl. No právě, já jsem ho nepotkal. Já jsem vzal ten bot a šel jsem do háje. Agent, we can use this facility to reestablish our connection to the division satellite network. Můj šestměrák za 600 to není. Ne, tady to je od roudu, jak ten mikrofon, tak i ten stojan. A ty se tam můžeš nastavit, jak chceš, aby jako daleko ten mikrofon snímal. Takže já můžu tu bránu nastavit tak, že třeba kdybych... Já to mám tak, že když budu stát tady kousek za stolem, tak už mě ten mikrofon vůbec nebere. Když teda nezařvu vyloženě. Takže když pak tady někdo je, jo, nebo se tady něco odehrává v místnosti, tak to vůbec neslyšíte. V kuchyni se může pařit, vařit, vole, všechno. A není to slyšet.
Proto si myslíš, že jsem ty. Tady ten je právě přes USBčko, on má vlastně zvukovku v sobě. Jo, přímo když si zadáš na Google, tak si zadej jenom Rode USB, je jediný. Jo, to je jediný Rode, který dělá, má prostě USB výstup, nebo vstup. To je on, co mám, no. A jsem si spokojený. Jestli mi někdy odejde, tak ho beru znovu. Tak, ale já jsem tady, můžeš se na mě portnout, jestli ještě seš někde daleko. A jsem jenom přes ulici. Akorát pozor, spousta lidí dělá velkou chybu, já jsem tu chybu dělal taky. Jenže já mám kamaráda zvukaře, který mi poradil. Mikrofon, když si koupíš drahý nějaký, jo, jako tady ten třeba za 4, tak to je jenom jedna věc. Ale to neznamená, že bude mít zvuk, jak ty potřebuješ. On to je jenom nástroj, který ty musíš umět nastavit. A ty si musíš ještě nainstalovat kvalitní ekvalizér a umět si ty křivky toho zvuku nastavit tak, aby ten zvuk byl zněl už pak kvalitně. Takže když to nepůjde přes ekvalizér, kde si nastavíš zvuk, tak ten mikrofon zní de facto stejně jak jakýkoliv jiný. Jo. Samozřejmě ten zvuk je totálně čistý, to je jako o tom žádná. We should be able to do that at the NOAA headquarters building. Get to the control room. I can walk you through the process from there. Tak jsme tady. Od závodní rady. Kámo, teď kol tady a my chodíme furt pěšky. Hele, to jsem si poprvé všiml. No, povídej. Co jsi chtěl? Asi jsme šli špatně. Já jsem si teďka poprvé všiml, že oni tady, já musím teda pochválit, v Ubisoftu jsou podle mě jedni z nejlepších level designerů. Jo, prostě ty detaily, jo, na těch mapách jsou úžasný. Ale teďka jsem si všiml takovýho detailu, že oni vlastně tady použili jednu texturu a skopírovali tady 4, 2, 4, 6krát. A to je tady ten kužel. Všichni myslí, že tady ten, je úplně stejný jak tady ten a tady ten a tady ten a tamhle ten. Jo, i to zakřivení, ne? Jak ta deformace je stejná. Mohli je aspoň nějak rozesázet, víš co, nemuseli dělat. Takhle okatě vedle sebe. A tak jako, to je taková kravina. Máš na ten equalizer odkaz, nebo to je voicemeter? Ne, není to voicemeter, je to widget přímo do OBSka, protože já potřebuju, aby to šlo z OBSka. Do piči, tyjo, cože? Já fasuju přes tu zeď, jo. Co to je, tyhle. Hej, kámo, tak kolik tady je? Ne, to je debil. To je debil. Já tě před překáš. Jo, to je furt do prdele. Dobře. To je ten buzerant s tou helmou, ty vole. Ty vole, on to nám odběh. Už jsem mu mířil na hlavu, ty vole. Hej, on má ten blimbák, no má pancířovej, ty vole, není možný. Tam je ten kulomeč, ale jestli chceš, Milane, já ti ten equalizer pošlu, je to prostě widget, kterým prostě můžeš ten zvuk fakt skvěle nastavit. A pošlu ti i návod, jak nastavit ty křivky tak, aby to znělo dobře. Jo, tam musíš jakoby ty kraje těch zvuků uzavřít, aby to bylo takový jako uzavřený ten zvuk a pak je tam takový kurvící tón, on to má každý mikrofon, tak ten musíš dát na nulu. Kurvící. Ne, pozor, jako ten zvukař říkal, že oni tomu fakt říkají, jako v jejich branži. To je prej, každý mikrofon to má, on totiž ten mikrofon má jeden tón, který prostě, ten mikrofon prostě snímá. A oni tomu říkají kurvící tón a právě ten equalizer, ten tón umí jako vynulovat.
Jinak ten zvukař, který mi to nastavil, tak to je zvukař z toho Phoenix Pro Dubbing. Jestli stahujete od nich dubbingy, tak tam odsaď on je. Jak dělají dubbing na hry. Dokonce mi nabízeli i spolupráci, že bych zdaboval taky na hry. Ale já na to nemám čas. To je škoda. Jako jo, bylo by to super, jako mít tam postavu, která prostě mluví mým hlasem, jako o tom žádná, ale... Stojí to hrozně moc času, on mi to říkal, že prostě ty dostaneš scénář a teď jim ho tam namluvíš, ne, prostě víš jak. A teď tam jako, že to musíš namluvit naštvaně a pak jako veselé. A pak jakože, Já znám zvukaře z Akarain. Tak to už je trošku jiný level. Ej, tak co to je, tyba, tak na každém rohu houká něco jiného. Kdy pak mi to přepošleš? To je tak asi nahoru, no. Čekaj, tady je loot. Ty jsi úplně ignoroval. A docela i dobrý loot. A je. Tak počkej, jo, už se tady zase něco děje. Kamu ten fialový dostal neskutečně. Jak jsme tady oslili těma brokovnicema. Aha, granát. Ty vole, zmrt. Tak ty to hodně vypnul, loku. Já jsem na ní namířil a ty Fredovi se mu zakouřilo vole z vesty. Tak. Se s tím nesedeme, vole. Tak jo, bombardiáci, jdeme na to. Ty vole, tak co tam jede za kliky, ty vole? Hej, tak ty si v porec. Nahoře ten zmrt, ty vole. Ten kulomečík je dole, jo? Prdele. Hej, dobře, ty. Ty vás vám nabijem, sorry, kam. Koukni, ty zmrde. Máš to, vole. Heads up. I'm seeing hostile movement on the roof. Ach jo. Kolečky, lepší spaní. Maně si dáš pod poštář. Jasně. Fred to pití, jak se vyndal. A loot? Je tak loot, jo? Looty. Tak to jsou jenom nějaký... Adame, nech si to na kafe, kámo, já jsem rád, že jsi tady a... A to je pro mě směrodatný. Control terminal, offline. With the main terminal down, we're gonna have to walk through a bunch of extra steps. See if you can find a working computer. Tak tohle je streamovací růmka, kamaráde.
Tak, co si tu máme? Hej, tak kámo, tak ty jsi se nejvíc glitchnul, lochu. Haha, tak kdybys to viděl. Ty jsi psal na klávesnici, ale jako byl jsi otočený a ta ruka byla furt na té klávesnici a psala. Co? Kvalita. Počkej, už tam za tebou běžím. Trimačka na kručení. Já vím. Jo. Au. To bolelo. Prejmendo. Tak. Ty vole, jak ty běhají, vole, jak sračky, ty vole. Pár. Tečka. Šlupka jedna. Někdo po mě střílí. To po mě kosí. Tu je záda. Já za ním vlezu a on to přeleze, ne? To je... Tyva, tak já mu střel. Tak na co on leze nahoru, když pak leze dolů? Hej, co on tam jede, ty vole, kámo. So far so good. Now we just gotta find a transmitter to boost the signal. Ty vole, stejně jak kámo mě sundal do prdele, ty máme to štít. Musíš mi pomoct, kámo. Běžím. A dej si kafičko, to ti pomůže. Oni mi tam vběhli jakoby to, ne? A je s tím kulomečíkem právě. Dobrý. To tady je. Maka zlaťák, jo? Čekám, musím se nutí munice. Píči, ty vole. Kamo, když se nemá sáhat, jo? Jo. Tam je u tebe jeden týpek. Já vím. Už dostal. A UHF radio is housed here for testing purposes. It should be somewhere on the lower levels. Peskáču ze 3 metrů, sofréři. Maj přece ty trampolínový boty. Ale on leze nahoru. Ty ve, vidíš, tam ten, já mám ten healovací úl, tím se mohl zachránit, no to je jedno. Za to zase musím zvyknout. Čeká, se ještě podívám tady do koše. Pozor, je rozdíl healovací a oživovací. Já mám healovací. No tak ten ti bude dávat ten armor. Ale nezvedne tě. No a zachránil by mě, protože já jsem se kryl štítem. Že on mě jakoby uštípal prostě i přes ten štít. Čeká, se podívám. Jo, ta maska je lepší. Tak. Let's go. Tak já mám nejvíc jakoby
investováno do účinnosti zbraní, no, jakoby do toho damage. Takže já pak nemám takovou výdrž. Teď to bude sranda. To potlačil a to nemůžu trefit. Že mám vykouknit, jo. Ultra high frequency relay payload detected. Bingo. Detected. That comms module has the transmitter we need to finalize communications with the satellites. Agent, activate the crane sequence and bingo, we're in bingo. Business. Bish, bash, push. A tady se mám zahrát nějakou videohru. Mají tam Duma? Ty kokso. Co to kurva je? To je nějaký NASA satelit. Který má v sobě rádio. A tady je NASA brokádník, vole, který je už mrtvý. Nevím. Jsem v křížový... O, oh, kámo, tak co to bylo, ej? Kámo, já mám granát pod nohama, úplně nehorázy. Bych to hodil ten kříž. Tak, a teď už je to osobní, pojďte sem. Když chodím, tak ten damage není takový. Tak ta přesto není taková. Jsem zjistil. Já jsem myslel, že ten granát právě je dál ode mě, no. Já jsem nevěděl, že ho mám takhle pod nohama. Já jsem se zrovna otočil a tam vidím tu kuličku na zemi. Myslím, jo, a já hned půjde, bum. Co to je? A on to byl granát, ty vole, víš to. Koukám, že máš nějaký trouble. Teď jsem dostal se já. Jo, pojď sem. Tak, ty to budeš mít delší. Jo, ty jsi úplně to. Úplně mě dorazil týpek. Úplně na kary. On střílil po tobě a zabil mě, ne? Jo, to znám tady to moc dobře. Oj, pozor jsi, ojši. Šiška. Prachytla. Počkej, on vykoukne a hned mu ji dám do hlavy. No, tak ne. On běží někam do hlavy. Já jsem mu trefil munici. To je blbec. No ty se směš, ale ve Far Cry 6 se tam máš, tam ani rachy tlumet. Co? Nejlepší bylo Far Cry 4, jak jsem ten, ne 5. Lopatomet. Jo, lopatomet je taky dobrý. A tam to úplně zabili. Tam máš třeba i hřebíkovačku. Na stealth nejlepší zbraň. Jo, já Far Cry 6 si musím pořídit, no, akorát ne, teďka máme dost rozhraněný her, takže já si myslím, že i kdyby jsem si ji teď koupil, tak jistě tak ještě nebudem hrát. A hlavně jsme se domluvili, že přece bychom nejdřív dohráli tu pětku, ne? Takže ještě jako obě čas na to.
Blokádníci poslaný. Ty vole, někdo zase má rachidlomet. Proč se vždycky skrčí, když vystřelím, ty vole? A jdu dopředu. Prostředím palbu na sebe. Pojď. Au. To bylo moc soustředění palbu. Neboj, já tě kryju. Mě svý lidi nebo pouští. Máš tam granát? Vidím. Oni jsou všude, úplně všude. Rachetla! Kamo, jak mi úplně prosvištila kolem hlavy. Hele, vykoukni. No, máš to, vole. Prej takový pěkný natažený mic to byl, chvíš. To by se mu líbilo. A je. Přichází problémy. Kámo, tak to bude, to je v řidi to. To není dobrý. Na to máme moc málo kulíček. Máme nahoře fatalista, kámo, ty vole. Ser to do něj. Teď si myslíš, že je to velký frajer. To tam dole běží ty, suchopárci ještě. Pohyblivý zásobárny munice. Dobře mu dám, dobře. Pěkně. A šel domů. Není. Hele, dostal jsem fama... Dostal klasický M60. Jo? Já jsem dostal famase, jestli chceš. Uvidíme. A mohla padnout snipa, viď, ty vole. Kurvy. Záda. Dobrý. Tam je padlo něco modrýho, já se na to podívat ještě. Ať je to snipa. Rukavice, jo. Ty mám zrovna zlatý, ne? Dobrý. Aspoň ti nebude zima na ruce. Ty vole, já mám tu, od tebe tu sniperku s tím vyšším damagem, ale ty vole, má zásobník na 7 ran, ale já mám pocit, že to bude zase ta nabíjecí. Čekaj, já se podívám, já ji vyzkouším. Prostě nemůžu zjít. Jo, já ještě nemám 13. level. To je hodně trapný. Tak, jdem si vzít naše rádio. On je to od 13. levelu, mám ještě 12. V tom případě není co řešit. Satellite network is back online. Jestli to, jestli je to, co nabíjíš po jednom, ale já mám pocit, že je. Tak to není seru. Protože už takhle nabijím každou chviličku. Má sice větší damage to jako, ale...
Prej chtěl by to změnit prej stream obrázek místo samopalu, tak sniperku. No to nemám, no, bohužel. Ty vole, hit přišel, nazdar, ty vole, nazdar. Ten dlouho tady nebyl. Tak, tak si vystříhni. Nevím si. Ano by tam můžu jako dát jako fake, víš co? Počítači mi tam přidat. Prej, ty máš ale kanón. Zase jsem ochorel. Já jsem teďka taky ochorel. Jo, mě taky uhořel. Tady nemůžeš mít noční vidění jako ve Wildlands, ne, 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 tady vůbec takovýhle věci nejsou. Tak. Před náma kontrolní ne, bod. Ještě to. Bodík. No, vidíš. Ten je k nám blíž. Zase někde slyším ten granátomet. Já taky jsem to slyšel. Ačkej, tam jsou ty lolfoňáci. Ani to nezkoušej. Určitě takové pozitivní. Ty vole, tady to já už neřeším, ty vole. Jo, každý je v dnešní době pozitivní. Taký covid, vole, tyhle začal se řešit něco jiného a covid už není, jo. A, dobrý den. Taky týpek v hlavu. Bombardáček docela, jako. Pane, má kalhoty. Nice. Něco fialového, to mi padlo. Maska. Konečně. Kvalita. Co ti padlo? Útočná puška fialová. Ty jsi hajzel. A mě maska, vole. Rychlost nabíjení. A dneska mi to fakt baví, vůbec nepiju kafe. Tak, stabilita. Jo jo, to je ona, to je ta airsoftka, no, co je na tom videu, na té náhledovce. To je přesně ona. Mm-hmm. My jsme kousek od toho budíčku, ale i tak to musíme celý obejít, jako. No, co bys to nedostal zadarmo? Kámen je trošku štve, že když máš tady tu optiku, co mám teďka. Já myslím, že u jiných optik to jde, ale tady u tý to nejde. Že nemůžeš mířit normálně jakoby bez té optiky. Že někdy, když jsou blízko, tak já bych třeba mířil normálně od boku. Že ono mi to jako nedá na výběr, prostě musím mířit furt přes optiku, ať chci nebo ne. Já mám pocit, ono by to nějak ono to má, tady, by ses natrf. Ne, tady tahle ta, ty mi nerozumíš, tady ta optika, co mám teďka já, tak ta mi to nenabízí, ale jiný optiky nabízí, že můžeš koukat přes mušku. Protože minule jsem měl jinou snipu, tam měla jinou optiku a tam jsem normálně mohl mířit jak přes hledí, tak přes optiku. Je to co on? Ty pičo, to je, kámo! Hej! Tureta mě tam namrdala úplně nevrátně.
Je, tak to střílím teďka, vole, vajglama, nebo ty vole, co to je? No, nevidím, vole, to zmrde. Jsi schovávě za stromama. Ty vždycky lehneš, když se zapojíš do cizího problému. Přesně tak, vždycky zatáhnou, vole, moment, ty vole. Vždycky tam je ten bot. Tady někde by to mělo být. Taky na druhé straně. A vždycky v takový prekerce, že zrovna není žádný kryt, ne? Protože tady jak prostě nejseš v krytu, tak tě strašně rychle jako to no, zmuchlají, tyhle. Tak jdeme dobít ten kontrolní bod teda, jo. Jo. A tam bude zase loot. Ano, ano, ano. A já loot rád. To je to hlavní. Haló, je někdo doma? Ty kokso. Dobrý, máme tu hned zlaťáka za začátku. Dělej si srandu, kde tady je. Jsem tady. Čeká, tam hodím granát. Tohle půlku jsme sundali jenom těma granátama, ty vole. Proto když chodíte ve formaci, měli byste chodit 50 metrů od sebe. Aby vás nesundala jedna dávka nebo jeden granát. Tak, pojď. On pro tebe dárek. Hej, on má neschodzenou prdel, já nejde, vole. No tam je ten zlaťák. Tak to má dobrý výlet. Ještě jeden. Není. Detecting additional hostile contacts. Neměli tady nějaký movement item? Neměli. Neměli, to by po nás stříleli. Formace no, není rovnice. No za tebou to máš asi lepší výlet. Není vůbec? Já vím, že jsem ho sundal. Ty vole. Tak. Tada. Ty. Supply room access unlocked. Yeah. To si těším, co to je, ty vole. Padl mi fialový Thompson. Ondřej, nazdar, ty vole, ahoj. A Kingu taky tě vítám, nazdar. Tak, doplně munici. Hmm.
There is some present for you. Jaká vesta tam byla, docela taková ucházející. Počkej, ty jsi mi něco hodil? To je vždycky sniperka, ale vždycky o level vejš, ne? Ale pozor, jestli vole, tady ta už vypadá hodně luxusně, ta už má 5500 damage. Ale nemám na ní level. Tady rozeberu nějaký hovna. Co pak je, Udřej? Prima dáreček pro mě. Na dárky já slyším rád. Prý fajn nebo bře? Tak. Tady rozebírám a to bordel. Dobrý. Double barelovka done. Vůbec to je o co go. Tak. Jo, ty už to označil. Tak tam přesně směřují naše kroky. Ještě tu máme civilisty v nebezpečí. Dobře jim tak. Tak chráníme ty párky. O, pokud to máme při cestě, tak jo. Jinak na ně sedu. Jo, počkej, ty už máš hotovou tu dvojhlavňovku, jo? Ne, ne. On přece říkal ne, že bude vyřezávat tu dvojhlavňovku, ne? On dělá ty dřevěný hračky, jestli si vzpomínáš. Jo, vím. Úplně luxusní, on mi bude posílal fotky, ty vole, a fakt jako... Jo, počkej, seš tam. Hej, ty už je fakt máš hotovou, jo? Pošli mi obrázek. Já až, mám problém. Já až dotočím tuhle epizodu, jak se podívám. Počkej, musím teďka pomoct k tomu Františkovi Dobrotovi. Došle mi pláty. To jak jsem ještě hitnul. Luxusně. Oni ti jdou dozad, počkej, ale já jim to vysvětlím. Takhle se to nehraje, vole. Ty vole, hořím, mami. Ty vole. Já zaběhu, prostě netrpím. Vykoukneš ty dementní hlavu, nebo ne, ty vole. No, konečně. Ty vole, kámo, tady vyskákali z auta, ty vole, úplně milion tam jich je. Evi, nemáš armor? Jo. Víte. Jau. Odkud? Tamhle, už po něm jdu. Je mrtvej. Kámo, ten kotulek jsem dal. Nice. Hej, uchu, já pojď taký kotul. A hned broká, víc co? Puf.
Ještě munice. Tady nevím jak ty, ale asi doplnit pláty. Jak plnit? Já nechápu. Musí doplnit pláty. Ještě jednou jak? Normálně do svého hozu. Jo takhle. Já jsem na tom jak ty vole vůbec. Mám dva ještě. Ale já jdu za tebou asi. To bude rozumnější. A jsme vybavení, že? O jasně. Prý udělat tenhle kotel v reálu mě vezou. No a hlavně ještě s tím baglem na zádech, ne? To by se byl jiný kaskader. Tam úplně ten... A ještě v tom bagu ten dynamit. Ne asi. On úplně prostě narvaný bagl, víš co vším možným, tyhle těžký věci. Dva kvery ještě k tomu, což není reálný. Normálně v reálu není možný mít dva kvery. Jo, já... Jako... Ty jsi taky airsoťák, ne, Majku? A umíš si představit, že tam budeš lítat prostě s obří brokovnicí a obří snipou. Ano. Ty tam s ní lítáš, viď, vole. Kde to je to na to doplnění? Počkej, tady není bedna. No já koukám, že tady není. Byl jsem zrazen. Jak to, že tu nemáte munici? To je trapný. Vy... Tady to nic není. Tak to mám asi smolíka. Tak to jsme to nevymysleli moc dobře. Tak jedině se portnout do té hlavní budovy, no. Tam už to musí být, vole. Pak se rychle portneme zpátky. Už jsem ti ho poslal, jo, hned jak dotočím tady to video, tak se na to mrknu. No ale nevím, jak by se na to tvářily ty tvoje query tady při tomhle tom kotoulu. Ta optika úplně na výdrhled, ne? By mířil a mířil by za sebe. To je dobrý, já měl na baglu brokovnici. Kámo, já jsem si ji potom vytáhl z toho baglu a teď koukám, úplně celá hlavinka spaná hlínou. Jenom si to pumpnul, vystřelil a teď vidíš, jak ta hlína. Hej, to si mi jednou stalo taky, kámo, já jsem běžel. A taky jsem prostě skočil, vole, do takového zákopu a jak jsem tam rychle skočil, tak se mi zapíchla hlava do hlíny. Jenže v tom zápalu ty akce prostě na to nečumíš, ne? A taky ne, jsem tam běžel, teď vidím borca, tak jsem se namířil s tím kvěrem a taky nejdřív lítala ta hlína, ne? A pak ty kuličky. A nejlepší byl můj kamarád, kámo, já jsem měl teda HK416 na Heklera. A chtěl jsem si zase koupit M4, ne? Takže, že mu ji prodám. Ale tady ta bedna taky není, ty vole. Nebo kde? Já jsem v tom bílém domě. Tohle tady je bludiště, je to seru, vole, tak nemáme munici, no. Jdu se portnu zpátky, vole. Na tebe se portnu. No a to ne. A prostě jsem mu prodával toho Heklera. A já mu přinesl toho kvera, on seděl v autě, ne? Já jsem mu přinesl toho kvera a on pak, ty jo, pěkný. A říkám, hele, tak jestli ti líbí, já tě skočím ještě pro zbytek zásobníku a tady to ne. Jdu pro to domů a teď přijdu, kámo, k tomu autu a vidím, jak on stojí u toho auta a řve tam. Kdo je na světě největší kokot, vole? Já. A já říkám, co jsi dělal? A on pak, no chtěl jsem si vyzkoušet, jak to střílí, samozřejmě z okna. No a jenže ta muška je tak 2 centiáky nad hlavní, že jo? No a on takhle koukal s tou muškou, vypálil a ustřel si zpětný zrcátko. Že ta hlava mu mířila do zrcátka, že jo? A on mířil nad jakoby tou muškou nad to zrcátko. Prostě debil, víš co? Že inteligent. Prý. Plán za jedna a provedení za pět. Jak jsi si dostal dovnitř? To jsou dveře. Počkej na mě, vole, ty už tady jedeš bomby, vole. Jak tě můžu krejt, když ještě tam nejsem, vole? Zbyl mi na headhápek. No koukám. Tak počkej, musíme jít dolů. Ono to je tady někde pod mostem.
A ono mě to vede jinam. Je to vede pod most. A co ti vede pod most? Co máš označený ty? Jo, ty máš označený něco jiného. Bodíček. To bylo po cestě, tak jsem to vzal. Jo, jasný. Koho je tady ve výtahu? Tak, teď tím jdeme čmarznout ten nepovolený cash. Tak já se vlačím. The True Sun's derailed a supply train and raided it. It was also carrying a Shade Tech cache. And judging by the signal it just cache. Saw, they found it. Shade Tech cache detected. The True Sun's derailed a train near your location and have been picking it clean ever since. Říká? There's a Shade Tech cache on board. Seems like the True Sons have found it. Jako, že to musíme obejít, jo, tyba, ne. Jo. Čekaj, tudy už. To chceš. To je, jo. A to neznám, vole, to bude tady. Jo, tady, pojď. Už jsem zde. Já už jsem to tady rozjel. Ty vole, zmrt. Hážou granáty ty sračky, vlastně. Ty vole, dobře. No prčic. Mě vidí, jak oni prostě běhají, vole, jak debilové. Kurno. Zastav se na chvíli. A máš to. Dobře dostal, jo, dobře. Je to prázdný. Přišli jsme pozdě. Scanning. Approaching marker. Sniper je dole. Už by to chtěl jenom ty healovávce. Tyhle těch tady je, kámo. Prdá kula. Ty vole, vždycky odběhne, ty vole. Wow. Tada.
No byl to sekec. Jsi tu? Jo, to není ale. To nebylo na mě. Jsi tu? Halo, halo. Ash is close, agent. Oh. Kuličky. To je máš doplnění. Co teď, když potřebuji, tak mám plno, ne? Koukám, že ty airsetky nejsou zrovna levná strana, to nejsou, no. A i s základem se dá hrát. Jo, to jo. Ale když se tam manuálně brokovně chce. Tak ty se ženeš do litra, to dá do dvou. A taky si s nima zahraješ. Říká typek, co má 3 a 1 plynovku. No jasně. Ty vole, teďka fakt jo, mají ty debilové, se furt sebou jebou, vole, anebo jsou furt schovaný. Okay. To dostal zase duálně od nás. Co mi tam udělal granát? Syni. Must be pretty robust. Tak. Anyway, bring it back to the base when you can, agent. Oh, mám další úroveň. To znamená zkusit další sniperku. A vyzkouším, jak je na tom to nabíjení. To je zase po jednom, ty vole, to není dobrý. Teď ty sniperky, co nabíjíš po jednom, jsou fakt ven na hono. A mají dobrý damage. A mají kurevský dobrý damage. Tak. Hele, já ji zkusím, tyhle, a ona má i dokonce tyhle jen 5 nábojů, ne, ty pičo, to hned je pryč, ty vole. No, hele, zkusím to, ty vole. Myslím si, že to bude oprus, ale ty vole. Ty, ale docela jsem si ji vyšperkoval. Jak se řekne na to snipu L96. Ale já se podívám ty fotky, vydrž jo, já tady dotočíme tady tohle z toho. Už tam se sekáš něco venku, nebo co? Ne. L96. Těžká mrcha, nechceš to tahat celý den. To prčic, ty vole. Radši SVDčka jsou lehčí a můžeš je líp upgradeovat. Já se na tebe pořádnu, to bude rychlejší. Nebo nějaký scoutky.
Ale L96 ne. Ty jsou asi na větší vzdálenosti, ne, když máš nějaký odstřel. Počkej. No, vím si, že jsem do toho investoval v další prachy a stejně jsem mi tam nedostřel. No jsem v reálu. V reálu jo. Na Airsoft si myslím, že tady tyhle obří sniperky jsou úplně zbytečný. Střílí to stejnou kuličku a má to stejný dostřel, to jako. Tam akár nosíš jenom prostě víc materiálu na sobě. Tam ti stačí prostě nějaký lehký to. Nějaká lehká skalka a i ta střílí víc než to, co to lehký. Nebo vím si, že oni tam mají poloautomaty. A většinou dostřílí stejně dál než prostě ten sniper. Tam je spíš ten sniper o momentu překvapení. Jsem se tady ošefoval dva fialáky. Hele, další snipa, pozor. Modrá snipa vypadla. Ty vole. To je sice pěkný, já tu mám tuto z granát na tom. Má větší damage. Je to ta M44, taková ta sexy sniperka. A taky se nabíjí po jednom. Má vlastně úplně všechny staty stejný, jenom s tím rozdíl, že má o 100 větší damage. To si myslím, že už nehrál nějak roli. To si myslím, že je slušný. Počkej, něco fialovýho. Tam kde by byla snipa fiala. Fialovou snipu bychom měli. Nic mizím, tak se mějte. Natlo, ahoj. Jsem rád, že jsi tu byl. Bodíček. Třeba teďka jsem využil výhodu toho mikrofonu, že má menší dosah, nebo má takový dosah, jaký já mu nastavím. Protože hochu, co jsem teďka zabubnoval do židle. Fanfáru. Co jo, no. Ještě ten mikrofon nezachytí tohle. Tady by měla být ještě to tam, ne? Co? Tady je. Jo, to už jsem vzal. DC-62 is a chemical agent that was intended to stop the spread of green poison, but it turns toxic in certain conditions. Tu kam lucky jump jsem udělal. A jinak v reálu, když chceš dělat snipera, tak potřebuješ mít ještě týpka, který ti vypočítává. No já vím. A hlavně on ten sniper, když má třeba tu 50 kalibrovou sniperku, tak v momentě jak vystřelí, tak ztratí vlastně ten to místo, na který byl zazumovaný. On už potom nevidí, jestli se trefil. Takže ten jeho parťák mu řekne, jestli se trefil. A jestli ne, tak jako má problém. V reálu prostě to není jak ve hře. Že vystřelí a řekne, dobrý, tak ještě jednou. Tam prostě, jak se netrefíš, tak on to ani neví. On ani neví, jestli se trefil vlastně. You can't let those munitions be distributed. You saw what they did to the castle. Tady ta epizoda bude dneska trošku delší, ale to je kvůli tomu, že to nechceme tady tu pasáž rozkouskovat. Prej kvůli tomu, že se mi zaseklo tlačítko. Pak už jenom ten ukryt a je to, nebo ten kontrolní bod. Prej, 50 kalibr nechceš, kam? No já si myslím, že v reálu asi chceš, vole. No ale... Co vy si tady hrajete, hoši, ty vole? Na co vy si tady hrajete? Na klobásy. Zapíhl. Oh, kámo, tak teď ti asi udělám radost. Snipa.
Pojmenovaná Snipa. Ne, ne. Tak to mám moje Vánoce, kámo. Narozeniny a svátek dohromady. Nevím, jak na tom bude s damagem. Uka. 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 A to nepůjde, ne? Protože je vzácná. Jo, jde. Jde. Ty vole, kámo. Kámo. A asi si musí počkat na 15 level. Zase ne, ty vole. Tak ta je. Jako má nižší damage, ale má zásobník, takže to... A ten damage není nižší o moc. Jo, furt má luxusní 4781. Ale má zásobník, takže kámo. A je zlatá, má ještě další podstaty a tady to. Ty vole, tak luxus. Luxus. Jdeme expit. A mě už dokonce padá vybavení na tanka. Větší armor. Ty kokso. Hrál jsem s tím. No a asi s pravým 50-kalibrovým... S pravou 50-kalibrovou ostřelovačkou si asi určitě nehrál, kámo. Než on tady říká, že s ní hrál, ne? Že má 8 kilo a dostřel na prd. Airsoftka jo, ale... Reálný 50-kalibr asi určitě ne, vole. Tam je úplně jedno, kam se trefíš, prostě co trefíš, to tomu oddělíš od těla, ty vole. .50 kalibr ti prostřelí i dvě betonové stěny a sejme toho týpka, co je za tou druhou stěnou, ty vole. Já vím, že mluvíš o airsoftu, ale jako viděl jsem jednoho airsoftáka, co jí měl, ale myslím si, že to je taková zbytečnost. Protože... To je jenom flex. No, je to prostě jenom těžký pičus, který střílí bez stejně jak ten lehkej. Ale tak jako vypadá to hezky, to zase o tom. To nemůžu jako proti tomu nic. Tak když si kopí Desert Eagle. Víš, jako designovka bych to bral. Taky máš jakoby designovou zbraň. Je to velký jak kráva, prosím, když se ti to nevejde. To já nabijím do prdele, ty vole. Já mám ty štít, ne, to je hustý. Ten štít jsou brokovnící, ten je dobrý, ty vole. Hele, šišky. Šišky, vole. We need to terminate this son of a bitch. There's no direct route from your position. So you'll have to divert through the hotel and into the mall. Ček, kudy to jo? Tady tudy nebo? Tyjo, to ukazuje po každý na mej. Co to je? Každopádně pokud chceš být v airsoftu opravdový sniper, to znamená mít větší dostřel než mají všichni ostatní, tak si za to hodně připlatíš. Musíš mít kvalitní zvukotechniku, všechny součástky musí být v prvotřídní kvalitě, aby opravdu ten vzduch dokázal vytvořit takovouhle ústěvku. A úplně nejlepší by byla, kdyby to byla vyloženě vzduchová zbraň. Jo, to prostě na plyn. A za druhý, nikdo tě na tom křídu nebude mít rád. Cože? Nikdo tě na tom křídu nebude mít rád. No jasně, ale snipři většinou mají dovolenou větší ústěvku. Na těch akcích. Mají, ale i tak. Dostat prostě s tímhle tím nechceš, i když tam má 30. A tak jako co si budem, většinou ty borci to dávají fakt z větších vzdáleností. Nebo aspoň... Ale jako opravdu... Většina těch normálních lidí. Znám hodně airsoftáků, kteří začali hrát prostě airsoft, víš, prostě začátečníků. A oni hned, hele, já si koupím snipu a budu sniper. Já říkám, je hoši, tyhle, každý nový airsofták chce být sniper, do prdele. Tady to není film, tyhle. Tady prostě pokud chceš mít airsoftku fakt, která střílí třeba dvakrát víc než, nebo dvakrát dál než ty frajeři s útočnýma puškama, tak si za to kurva připlatíš. Jinak budeš mít stejný dostřel jak týpek s M4, takže ty uděláš pu a on udělá rututupu. Víš co prostě. A budeš mrtvý. Ale něco jiného, když dáš do kvera 30 000 a týpek po tobě sype dávku, která ti padá vole 30 metrů před tebou, jako na zem. A ty ho normálně misuješ, víš co, úplně na poutku. Víš?
To ono. To se nemusíš ani krejt, jenom koukáš, jak na tebe střílí. A plus oni si ještě ty stimpy dělali na to, na ty bombičky. To je dobrý, jo, že nemusíš natahovat tu pružinu. Že opravdu fakt jenom natáhneš tu kuličku do hlavně. Takže ti na to stačí i jeden prst. A ne celá paže. Ty prostě ušetří, ty. Dal se tam se mnou pružina kráva. Kamo, za boha to natahuješ 10 sekund. Já vím, no. Já jsem viděl borce, co měl Dragunova manuálku, ale s neskutečnou pružinou. Tyhle ten to natahoval tak, že se to musel opřít vozem. Tyhle. A ještě další vedlejší taká věc. Když tam máš tu silnou pružinu, tak se ti začne rychlejš opotřebovat no, jasný, ten píst. Ono nejenom ten píst, ono všechny součástky, že jo. Protože ten náraz, no. Ten náraz toho pístu do tý, jak se jmenuje. No víš, jak máš tu komoru, tak to je obrovský prostě. No. Když to ten plyn tam ne, tam prostě vzniká jenom tlak toho plynu do té hlavně, nic víc, tam není, nedochází k žádný mechanizaci, k žádnému nárazu. Jo, to opotřebení tam minimální, ale zase máš nánosy, že jo, musíš čistit tu zbraň. Protože ten plyn vytváří v té hlavní, nebo celkově v celém tom kvéru takový povlak, takový divný. A tak to zabere pár minut, to vyčištění. Stačí ten green gas, který Michanek zvolil. To jo, no, ale on tím, že to, ti to furt promazává ten kvér, tak on se taky jako zaneřádí potom. Že se na to zase chytají nečistoty. A nejlepší nejlepší, že já mám 45, ten, Colt 1911 v plynu. A tyhle to, když mám právě ten green gas, tak já mám úplně masnou celou ruku, kámo. Jak stříká ten plyn? Co říkáš? Máš s tím blowbackem? No jasný. No, tak stejný problém. No jasný, jo. To stří... A nejhorší je, že ti to potom zamastí tu ruku a pak ti ten kvér třeba padá. No. Prije, kam jsi spadnul? Hele, 1911, já ti ukážu hned jak dotočíme, jo? A tím neprodlužu čas tohoto videa. No to jsou nahoru, tam. Tam mají šanci. Koukám. Ty vás jsem tebil. Ty vaká muzik. Karmara, ty vo. Ty vo, záda hluku. Dobrý. Obrož. Kolik má level? 14. Kámo, že s tím machroval, že si koupil nějakou snipu? Že ho to stalo 20 000 a blablabla, ne? To myslíš, jedna hra na fieldu? A už jí hodil zpátky do baku. No, kamaráde, já mám Colt přímo od Smith & Wesson. Byla to limitovaná edice, kterou oni tvořili. A vlastně ten výrobce, který vyrábí originální Colt 1911, Tak si udělal limitovanou edici, nevím kolik kusů jako jich měli, a dělal jenom mé airsoftové kopie jejich vlastního kvera. Takže já mám oficiální airsoftku od Smith & Wesson, což jako je dost jako raritní, no. Viď? Přišlo, jo. Jako, já jsem byl... Ale oni teď... No. Oni teď ty produkty jako rozšířili. Jo, to jo, no.
Ale vím si... Sice ne, seženeš, sice ji teďko neseženeš jakoby teďko v té tvojí verzi, ale určitě nějakou najdeš na krámě. To jo no, to je pravda, ale já když jsem to viděl na netu ty veči, kámo, tak já jsem to hned čapnul. Já mám dokonce i nůž od Smith & Wesson. Který stál asi šestku, ty vole. Je doma z titanu, prostě má to slitinu titanu. Jednou ho po mně zdědí Kuba. A po Kubovi zase jeho Kuba. A zlaťák. Hej kámo, takový damage jsem mu dal. Viděl jsi to? Au. Pojď sem, já ti. Zvládneš to sem? Ne, tak bych tak jdu za tebou. Nedojdu. Musím dostavit krvácení. On mi nasekal ten posledný medic. Já jsem opak toho sundal. Dobře. Tak, cože to máme? A nic extra tady nepadlo, viď? Zatím nic moc. Moc nic? Chceme najít kapitána. Určitě se někde fláká. Ho, tady. Ty píšo. No, asi jsem našel toho borca. Ne? Slyším nějaký podezřelý zvuky. Já mám nějaký elektrický střely, jsem se všiml tím. Máš vždycky speciální municu. Vždycky najdeš takovou malou krabičku. Ty vole, tady s ním vole, obíhám celou mapu. Tady chodí pešek okolo, vole. Dobře. A další várka. Viděl jsem, jak byl v té elektřině, tak to bylo ono. Hej to stane. Pěkná práce. Tady ty komočíci, co mají ty helmy, tak ono stačí nasekat do těla, nebo do nohou. Nebo mají výbušné náboje. Tak. Klidal, kapitáne. To já nevím, to jsem myslel, že budeš vědět ty. Jo, tady to já, podle mě asi nahoru. Tady do dveří. Jo. Hele, já jsem si jednou z té 50 kalibrovky vystřelil. Bylo to na jedné střelnici, kam mě pozval kamarád. A ten borec, co vlastně nám tam připravoval ty zbraně, tak to, on ti tu 50 kalibrovku nedá ani do ruky, jo. On ti prostě vůbec nepůjčí, jo. Pokud jako na to nemáš nějaký, já nevím, papír, což asi je těžko. Normálně on ti dá na zem, jo, nabije ti tam tu náboj a jenom si k ní lehneš a vlastně chytíš tu pažbu, vypálíš a musíš zase pustit. On ti prostě nabitou 50 kalibrovou pušku nikdo do ruky nedá.
A můžu říct, že to byla rána, to jsem měl pocit, vole, jak kdybych vystřelil z tanku, ty vole. Jo, a jeden výstřel normálně stojí asi litr. A to fakt nekecám. Já jsem byl teda pozvaný, takže jako... Já jsem nic neplatil, ale... Jako, vystřelíš a litr píčí, víš co? No. Opět to byl krásný den. Ty pušky vlastní, ne? To jsem se už projevat. Tak to většinou mají ve fréři, co neví co s prachama, ty. Medicko, zabijte to. A ty vole, tak já střílím, vole. Dobrý, mám ho. Nechci se stáhnout? Zatím dobrý. Tyvo, co Vlaťák, to bylo? Vlaťák, jo. A jo, tyvo, tak to bych se stáhnul. Ty pičo, a jdu zpátky. Dostal jsem neskutečnou šupu. Tyva, co to je, kámo? Jau. On má strašný hyby, vole. A já myslím, že po nás ještě někdo střílí. Já tam nemám minomet nahoře. Jo, a jo, ty vole. Protože to mi přišlo jakože docela silný jako výbuchy, víš co? Jo, pozor jsi. To je snad jediný minomet, který je ve hře. To já nabijím, milej. Šel domů. Lol. Já jsem štítil do mne, úplně jak jsem odstal. Ty vole, chybí mi nějaký nehe do 15. levelu, do prdele. Tak hele, ještě stihneme. Tohle tady to video má kámo skoro hodinu a půl. Ale to... Tak už asi nic nestihneme. Jo, to dojedeme. Jedna věc a je hotovo. Hold, tady ta epizoda bude trošku delší, no. Já si myslím, že diváci mi to prominou a budu jenom rádi, že jim poskytuju tolik kvalitního kontentu a zábavy zcela zdarma. Tady čeká jenom, že mu někdo v neděli kopí kafe. To jo. Jedno kafíčko, malinký, Joši. Nemusí být ani nebůh jaký. Jak John Wick jednice, neboj. Jo, takhle. Vyskočí to? Kontrola teritorie. Počkej. Tady to se mi nějak nelíbí. Jo, tam nějaký ten proužek, viď? Jo, oni si tady hlídají tu. My jsme podle mě mají. Ne, nejsme. Oni jsou někde pod náma. Počkej, teď jdeme k tomu bodu. Jo, ten je někde tady. Já jdu teďka sebrat ten bod. A echo nechci. Kde je ten bod? Nic. Jo, tady mám.
Bod mám, jo. Tak a teďka půjdeme. Teďka půjdeme ten kontrolní bod. Tam dole někde je. Tak jdeme. Tyhle tady to mají nějaký divně opevněný tyhle. Mám zavolat posily. Počkej. Kde to je? To bylo tam někde pod schodama. Tak Majka, to jde. Tak já začnu, jo? Jo, začni to tam rubat. Tak tady mi tam pošlu hnedka granát, takhle jako na uvítanou. Jsem tady. To tady rozstřílet, vole. Tady to stanoviště je super. Tady to stanoviště je docela těžký dobít, no, to si pamatuju taky. No asi dává drogy. Ty on dostal za 9k, kámo, do hlavy. Nice. Kde jsou? Oni běhají dole, ty vole, já jsem tam šel za nima nahoru. Protože jde po mně. Oh, už to mám posily. Tak to nejsou posily. Prtele. Zlaťáka. Zlaťáka s turetama. To je nedobrý, jo. Naštěstí je takový debil a položil tady tu někam do prdele. Čím za tebou. Dobrý, už na ní. Dobře ty. Tak to se jenom bránit. Jo, ještě půjde druhá várka. Ty vole. Tam máš šanci. Tváda. Já tam nabijím 2 miliony let. Vlatáček, jo, dáme. Není. A máme to. Luxus.
Kde jsou ty looty? A dostal jsem ten 15. level, takže... Los Novos Snipos. Kámo, já mám zlatou sniperku, nevěřím tomu, kámo. Nevěřím tomu. Čekaj, ještě mi padla bedna. No, pěkný. Já se musím teďka oblíknout všechny ty looty. Pojď, tady jsou další. Čekaj, já to takhle pořeším tady to, ale to nemusím řešit potom. Ty jaká moda snipa. Hlavně má zásobník, ne? Takže to jim vezmeš. A kde jsou ty looty, kámo? Tady. Čo nevidím, dáma. Tady u mě. Běžím. Už mám konečně normální bagel, ty vole, a ne bagel do školy. Hej, Maxma, ty tady, kámo, dneska se dostal. Dneska máš nedostatečnou. Tak to ne, ten na světu ani neukazuje. Jo. Tady nenastoupil na nástup jednotky Nandal, vole. Ty jo, taky hovna tam padly. No tak to. To já mám 100 lepší, kámo. Hej, ale ta zlatá sniperka, za to ti fakt strašně děkuju. Ako já bych potřeboval už konečně nějakou lepší optiku. Já se pak podívám, jestli už můžu nějakou vycraftit. Tak, jednotka Nandal hlásí volno, to znamená, končíme tuto akci, končíme tady tu epizodu a končíme celkově dneska už tady tenhle ten gameplay. Já doufám, že jste se krásně bavili a minimálně aspoň tak stejně tak dobře jako já. Pokud jo, tak zanechte like, komentář, něco pěkného mi tam můžete napsat třeba. Vole, vypadáš jak debil a takovýhle. Ne, dělám se srandu. Jo, každopádně já se na vás budu těšit zase u další epizody a pevně věřím, že se tady zase uvidíme příště. Ciao.